Nějaký jeho zápasy si viděl, nebo? Ale vůbec mě nezajímají. Ani co se nedělal? Ne, vůbec mě nezajímají, prostě ho zlikviduju a strašně ho zlikviduju, ale strašně. Chyba ty myslíš, že to? Já si to nemyslím, jenom já. Jo, tak a čo si... potom, rozpráváš, čo si nemyslíš? Já si to, já říkám, že si to nemyslím, jenom já. Nechci tam být dlouho. První kolo TKO? První kolo. TKO?